se probudila legenda. Kdo by to asi mohl být? Jedině František, ředitel grilovačky, jedině s Františkem. Ještě k tomu ugurty za 8,90. František je prostě velký Bůh, jo Bůh, prostě nejde být jak on. Salátek jen ocet, sůl, moučkový cukr, to je ten náš Franta. Tu takhle jednou se probudila legenda. No by to asi mohl být jedině František, ředitel grilovačky, jedině s Františkem. Ještě k tomu ugurty za 8,90. František je prostě velký Bůh, jo Bůh, prostě nejde být jak on. Salátek jen ocet, sůl, moučkový cukr, to je ten náš Franta. Salátek jen ocet, sůl, moučkový cukr, to je ten náš Franta.